jestli obhajoba pana přítele Mikláše. Dobrý den. Tímto zahajuji soudní řízení ve věci Chuck Norris versus Michal Mikláš. Poprosím. Navrhovatel Chuck Norris žaluje Michala Mikláše ve studentském, státním a osobním zájmu. Soud tímto může začít. Protože jsem celý život směřovala někam jinam, než grafika, to na mezinárodní obchod. Ale měli jsme jednu ukázku hodinu s panem Miklášem a jeho přístup celkově k výuce a ke všemu mě přesvědčil, nebo spíš nalákal, abych to prostě zkusila. Že bylo mi 17 a říkala jsem si, že když si tu matiku nedám, že to ještě někdy v životě snad doženu. No a i když ve čtvrťáku, když jsem toho měla moc, tak jsem to občas litovala, ale teďka zpětně to hodnotím jako jedno z takových těch lepších rozhodnutí, jaké jsem v životě udělala. To je přesně to, o čem mluvím. Michal Mikláš svým jednáním ovlivnil třeba i tuto nebohou studentku. Po jeho příchodu na gymnázium setkal se tento ústav s enormním nárůstem studentů zajímajících se o informatiku. Ale tím to neskončilo. Prosím, důkazní materiál O1211B. Tato trička nechali studenti vyrobit v průběhu letních prázdnin, aby Michala Mikláše překvapili. A tady si snad všichni uvědomujeme, jak daleko to zašlo. Michal Mikláš svým vlivem naprosto převrátil chování studenta od přírody líného a velmi zlomyslného tvora. A ten ve svém volném čase místo lumpárny připravil pro svého pedagoga překvapení. Už rozumíte, jakému problému tady čelil. K mému ještě většímu zděšení však došlo, když jsem se dozvěděla, k jakým prostředkům se Michal Mikláš nebojí kvůli takovýmto cílům sáhnout. Tady mám nějaké důkazy, které by vás možná mohly zajímat. Ano, přátelé. Je to neslýchané. Tento muž sedící před vámi se nebojí použít takových prostředků, jako je smích. Nebojí se útočit větším entuziasmem, ale hlavně se nebojí udělat z jedné vyučovací hodiny 45 minut plných smíchu, pochopení, poznání. Na základě předložených důkazů je zcela jasné, že Michal Mikláš má na studenty enormně pozitivní vliv a ti si učivo nejen pamatují, ale dokonce se mu věnují i po střední škole a místo žurnalistiky, dámy a pánové, se například živí grafikou. Já na tomhle místě prostě nebudu dále. Je to neslýchané. A tímto se Michal Mikláš za svůj skvělý přístup a neutuchající dobrou náladu odsuzuje ke kandidatuře na post nejoblíbenější
dnešního učitele České republiky a to je moje poslední slovo. No, co na to Chuck Norris? Chuck Norris se zatím nebude vyjadřovat. Nebude. To by bylo. Si a mohu sednout. Banální věc, kterou stále pak můžete dokázat vysvětlit. Takže pro mě to bylo velké poučení tam chodit sem
nám, aby to dělali správně vysvětlit, protože jsem viděl, jak oni to byli, jak aby to poslouchali. A když bylo, když jsme si pak u toho vzpomněli na té hůře maturity, na ty vtipné věci. Učili jsme si smát, my se to máme v tom, my jsme v podňáku. Ale profesor, mi se hrozně líbí, že se takhle smějete, já si snažím takhle taky na svoje žáky působit. Máme tady u nás, já mám říkám základní školu, ale máme u nás i gympl. Ty gympláci teda, to je ten váš věk, že tak ty říkají, ten Luka musí na něčem být. No, ne, ale mě by zajímalo, ne na čem se to mě nezajímá, ale mě by zajímalo, jestli se někdy rozčíjíte. Jestli vás něčím vytočí někdy. A pokud tak ho tak čím? Ano, rozčít se dovedu, to oni sami moc dobře ví. Zrovna nedávno se to povedlo, když jsem přišel a neměli domácí úkol vytvořený, s tím, že říkali, že nevěděli prostě, co s tím mají dělat. A to se pak rozčilím, ale ne tak, že bych jako byl nějaký hysterický, asi raz spíš zvednul hlas, a to asi hodně. Několik studentů se přiznalo, že ze mě, a napsali dokonce i na Facebooku, že jsem třeba omlouvali online, protože jsem si to vzal moc osobně, že ten úkol nebyl a tak dále, ale že se v té dobu opravdu báli. To jsou studenti, kteří mají třeba 18 let, takže asi ukážu být autoritativní. Dobrý, děkuju. No, já jsem se to dostal prostě tak, že já vzhledem k tomu, že mám nějaký zdravotní průkazní člen a nemohl jsem nikdy dát práci, já bych udělal něco jiného disciplíny, tak maminka mě přihlásila do počítačů už z raného věku, někdy ve třetí třídě, snad nebo druhé ještě, když tady do domu. Ale že vlastně já jsem potom relativně brzo měl počítač a byl software, který jsem to měl teď to hodně a vycházeli k tomu knížky tady v češtině, to je prostě a mě strašně bavilo se ten program vždycky vzít, že to knížku celou procházet a všechno to si můžu zkoušet a postupně vlastně přešlo, až to může teďka vlastně bylo podpět se, že to jdou být spousty programů na různé věci a volat to vlastně do těch, že dneska všechno je elektronicky publikováno, fotek přes tiskoviny elektronicky. Proto postupně to vyšlo a to by mě to. A pak kdo z vás se tomu bude dál dělat? Já si myslím, že určitě já. Ten vliv je samozřejmě jasný. Pane Mikláče, ale to určitě tím, že já už si třeba teďka jakože tak myslím, že nějaké ty základní věci, které budu v budoucnosti potřebovat, už teďka zvládám, to mám vlastně semináře na první. To můžu potvrdit, protože já jsem vlastně ve čtvrtém ročníku a ve třetím ročníku grafice jsem se naučila promovat fotky a díky tomu, že taky fotografie to jsou hlavné čase, tak už si chodit na tu fotek, je o moc lepší, než samozřejmě všetím a jsem velmi vděčná, tak to bylo vaše fotky. Když jsem si zapsala grafiku, jsem měla počítač výkon, to zapravdu. Prostě na tom, no. Ale to je lepší. No, ale teď už teda můžu. Teď už ne. Pro mě, ale já si vidím, jak je to zpátky. Jsem se začala to tam i věnovat dál čas. Občas přivydělávám něčem. Já bych to jenom poznamenal, ona pavřené člověk, který teďka studuje vysokou školu a dělá výborné věci na vhled několik rok a tak, takže u nás člověk, který tam přišel v podstatě, tak už to zkusí, co jako z toho bude, tak jako se vypracovala velmi dobře a spousta věcí už reálně na internetu, reálně v praxi. Ježka je vynikající fotograf, ona říká, že ty úpravy, že jako hodně posunula, já si myslím, že už ty fotky, které jsem dělal, měla z toho úpravy, tak byly vynikající, ona to má oko, opravdu to umí. Má kolega Nosek, to je člověk, který kterém vím už asi dva roky předem, že ta informatika jako bude a pravidelně navštěvuje náš kabinet s nějakými dotazy všetečnými, takže všichni tři jsou výborní studenty, je to trošku přehnané, než takhle jak probíhá výběr do vás, bude tady tam učitelé obhávat vás? Výběr určitě probíhal online, to je dotažený opravdu k dokonalosti. No, výběr probíhal online a na všem se mluvili na Facebooku. Dokázal to dokonale utajit. Já jsem několikrát, aniž bych to tušil, jako narazil na ten problém, jako že teda se něco dělá, nevěděl jsem vůbec nic. A utajit něco na Facebooku je opravdu. Já jsem si chtěl zeptat, jak se to dělá. Já jsem si to všiml v listopadu, na Facebooku vznikla skupina, která se jmenuje ZA2, jmenuji Zlatý Amostu, Michal Mikláš. A já jsem se domů kolegy zeptal a říkám, co je to za skupinu, protože ti moji studenti tam přesně přidávali. No říkám, no to ti můžu být jedno. Říkám, no tak mi to jedno a přidáš mě tam. Říkám, no nevím, říkám, tak když si zažádám přidávat, nebo zažádat si umíš, ale nepřidám. Takže všechno bylo na Facebooku, ale úplně utajení, což pro mě nebylo. Ale nejlepší bylo, když jsme tam dávali nějaká videa vtipná a on se třeba na ně potom podíval a smál se jim a my jsme se smáli tomu, že musím s ním a nevím, co dělat. Já jsem to bylo jako vtipné video, ale oni to byli,
není otázka. Jestli ten Facebook je až tak daleko, že my jsme spolu jako ve Číně, tak za naší času jsme se jako domluvali v Číně. Ale my jsme právě regálili, jsme v Číně. Aha. Navíc, vy vlastně jste úplně už na vysoké škole, ne? Úplně. Úplně na jaký? Brně na Masarykově univerzitě. To je teda překvapení. Čekáme, že jste nějaký ročník. Právě jsme chtěli se navybírat, aby jsme každý měli jiné zážitky z těch hodin, aby jsme mohli dravě namíchat. Tak určitě. Děkujeme. Díky moc. Díky.